Čau, tady tady je Michal. Zekir. Aleny. Který tady kope Zekirom položený obsidián. A vítáme... Počkej, ještě mu tady po pokladám, jasně. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší survival série, klasického survivalu. A co dnešní díl budeme dělat? Zapojíme dom. No tak, než ho Zekir zapálí, tak vám úplně ukážeme změny, které tady přibyly. Až potom? To je okej. Ten minulý díl jsme dotočili asi před, jak dlouho, 20 minutama? No. Tak, jenže já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 25. února, teďka je čtvrt na 6 odpoledne. Tak, no takže kdo je pedál, že možná zapojit možná. Říkal jsem, že to je novinky. No veď, tak zase dělali jsme věci akorát a já. Nech toho. No tak rozstředili jsme věci, takže... Zase je jenom Obsidian. Nemám, ani nic nemám. Prostě... Tak kniháme portál, no. Dobré, tak já to schovám a ty si budeš hledat po truhlách. Ne. No určitě. Vrať mu to. Je, no. Marek. Potom ještě jsme udělali... Tak, Zekir, já fakt nic nemám v rukách. Fakt ne. Fakt. Ach jo. Udělali jsme enchant, takže... Jinak, byl to trošičku fail ze strany Zekira, protože když kopal obsidian, tak zaučil do lávy, kopal pod sebe blbec. A nakonec jsme udělali obsidian, ale malém chcípnu, takže jsem ho musel takhle tak, vypadnout. Lenny, tam to vůbec nemožně, tak mi musí vždy zabrat a aspekt do vybrání. Tak já ti říkám, kopí pod sebe. Co by se nestalo, kdyby nechal to hladu? No tak. Můžem. To je asi všechno za změn, co? Co? Ale občan. No takže... Tak tam... Takže tady tu celou ruku už můžeme dát pryč, ne? Ale já ji nechci. Pojďte. Je! Mám už na kopu. Takže potřebujeme na souřadnice X 1623, ne, jako nějaké cena, to je hodně daleko. X 202 a Z minus 52. Takže... Tady nevěcí zase nemám. 202. No to chvilku... Jel si obsidian, ne? 52. No. Takže... Uvem. Co? Tak si uvem. Jasně, tím a tím. Takže... Zničí to jde. Takže ticho. Jo, trvá. Dobré, já mám, pojď. Já ti ho dám. Potom. Potom. Tak, počkejte. Na X202 je kudy? Tady tu je Z-ko. 52, čili tady kousek, tímhle směrem. Takže skoč dolů. Skoč tam tu. Sám. Tu. Počkej, kam? Jej. Jaký tu. Budeme jít na Z-ko, ne? To je kousek. Já jim to. Tam máte bloky? Já mám 2,5 stavku. Zekir, čekaj. Já mám 20. 31, když dám moje obstian. Zekir. Čo? Čekaj. Ok. Takže Zekir se stavíš? No, 1000 FPS. Zel. Dobré, takže Zekir staví metro a i. Ne? Jo. Stavíš cestu. Co stavíš? Dobré, parku. Tak krumpač to jistí. Běžte někam. Ne? Já ho podkopnu. Už dělám bloky. Jste fakt. Opovažte se. Ty vole, jestli spadnu, tak... Ty vole, jak to dáte zatře. Můžu tě ostříhat? Chopis, prdá. Great. Radši to očkujte. Kdo má zapalovač potom? Kto asi?
Ne, no, aby se potom někdo nemusel vrátit pro zapalovač. Ježiš, znovu objel saček kvěčko. Už počkej. Má ta hnída? No. Bojíš? Jsi jim házeť. Já jsem skoro spadl. No to kam dal jastuchu. Jedna, dvě, Honza jde. Máme čas, počkej, koho pozdráme. Goro, chceš náhled nějaký? No. Zapnu shader, tak počkej. Uvidíš tam něco? Wow. Tak spolu se nějaký shader. Máme... Adre, shader. To vždycky můžeš i k tomu minulýmu dílu. Potom něco vyfotit, ne? Ty vole, tak se úzky asi ne. Alebo? Proč to má? Ty vole, ty prepalené. Ty vole, však mi vypalí věčka. No, chcete si drusky dám a dám toto. Zadní mladý se mute a spadl do hlubovec. Máme za tebou. Tak ale chlapci, já mám poslední stak boku. Kdo by hodil zapalovač? Já ne. Veď, já jsem ho neměl. Já jsem si ho hádzal, potom si mi ho zobral. Aha, no dobré, tak já se k vám nějak dostanu. Počkat. Ty jste dva je tenhle blok, a teďka je to kudy. 50, tak. 52 tudy. To je to bude nad hlavou. No. A ne. No to bude nad hlavou. Tak čo už. Máš nějakou tu miniaturu? Hej mám. Tak mi chceš ještě vychotit třeba tam letí směrem, jako by se měli na ten minulý díl. Tak na ten dáme, čo já vím, jeho. Ultra. A může být. Nechám se pěkně načít. Ještě tam. OK. Máš? Počkej, že to přešel. Ty vole! On se hoří, hoří, hoří! Pozor, pozor. Pozor. Zkuste postavit nějakou plošinu takhle. Ty vole, v těch shaderů nevím ani na krok. Tak. Ne. Ty podkopil. Chcete postavit nějakou plošinu spíš? Než ty bys... Začal z obsidianu. Ne. Portál tady někde. Počkej. No třeba... Já ti urobím plošinu. Pak se portni. Mať FP-čku iba, tak by to išlo pohoda. Tak. No, dobré. Hej, kto mi... Já ne, já jsem furt na plošině. Já taky. No hej. Ti dám SOS klidně. Hej. Kouřové signály ještě. Tak. To má, no. Vstavte. Rozbí, taky vstávaj. Vstávaj. Tak, no. Postav nejdřív plošinu, až potom porta. Takhle ještě třeba jeden blok, no dobré. Sem stačí dát blok ještě. Tu ano. Mám třeba nižší zážku svojí kosmíst. Čo? Aha. Na. Ale tak tam potom si to dostat. Tak počkej, já jdu nakopat to a postavím se pod to. Pojdeš. To je logika zeky. Musím diamond krom. Aha. Zeky jedběř na tom pač. A ty počkáš. Idioti, fakt. Bože. Tak jdeš ty. Jo, ty na tak taky tak... na kostát, ať se pod to dostaneme. Ach jo.
To už rovnou, abych vycraftil druhý, byl tam ten prask, ne? Tak tam máš ještě cestovku. Dobrý. Než dojdu sem, tak to bude mít tak 5. Alebo nebude. Ach jo. To mi to rozpadne, jenom jak přijdu. Tyhle, to je ze mě daleko od všeho. Jsem to koupil od Vietnamců, víte? Mhm. A furt mi to krali. Ach jo. Kdo? My je co nemůžeme být normálně. To je potom bylo nudné. No tak cesta mi už asi stačí. No ne, musíš se dostat tady od ty pendíny, jak pod to. Mám stag a 47, tak si myslím, že jako stačí. No ještě plošinu, aby ti tam nepopadalo dolů. Tak. A ty torče. Obou v nižší. Kde tam má ty torče na každý bok? Kolený. Si děláš srandu, že mě neznáš? Po 40 dílech, co spolu hráš? Tak ale, kale. A víš, když máme všechno normálně, to by tam bylo nudné. Musí se stát nějaký ten fail. Nějaký ten fail, kde po dílech. Vyspadu dolů. Nebo kde jsi? Taky. Spadl. Dobrý, co jsem urobil? Co jsi urobil? Choď na tu, na ten kobuhu sonavu cestu, ho, pozri se. Počkej. To je. To zrobil. Venej ten krupáč, asi máš nepraskne. On tam dal. Jo, on tam dal na ty pošilty. No, to se dělali. Takže zkýr. Takže stavíš, tak se postavíš ještě pod to. Pohoda. Jo. Bože. Bacha. Jo, sorry. Vidíš to? Počkej, já to urobím takto. Tak? Jaj. Musí zostať fail, bo potom to byla nuda prostě, chápeš? A já jsem si to moje kluječko tu je, pak je to tvoje a... Kde to je? Nad tebou. Vidíš to? Počkať. Tak. Tak, ještě dám na tuto stranu pro jistotu. No. Tak jsi na okraj už, jo? Tak už podstavané. Počkej, děkuji, jo? Potím, když tak, jo? Jaký, kam jsi šel? Tam jsi. Jsi takhle neportní. Portuješ? Ne. No ale to ještě tak postav. Ustavíš? Jo. Ok. Kde je zase zirky? Ale totiž zase mute.
teďka ještě 3. No. A zapálit. Dobré. Já jdu jako první. OK. Jsem to. OK, tak už máme portál, tak pojď. Mhm. A co je to portál dá? Milák. Tam z toho motá hlava. Tak to vylez. Mě to stejně portlo. Jo, dobře. Co pak? Dobře. Aha. Našel jsem důl, vlastně. Ukáž. A spawner? Jaký tak máme důl a spawner? Počkej, až je. Nice. Aha. Chceme jenom stějšoj. Dolu. Jej, tak. Můžu jsme na spawneru. Ukáž. Biome ocean. Ocean? To je druhá. Taky, co tam je? Railway, Cowboy, Gurnapal, Railway, Pumpkiny. Není. Tak já si ukážu souřadnice, někdy se můžeme zajít. Jo, dobré, tak pojďte nahoru, když tak. Ještě pozor, že mě bude taky čestka blízko. Není. Vany jdeš? Jo. Říkám, budu si, že jak necháme na někdy jindy. Teď ale jak nahoru, musí prokopat, co? No. Ještě se podívám tady. Ale hele! Tam je Ocean, no. Hele! Co? Spawner. Jaký? Zombiky. Kaš. Zombike. Co je v těch truhách? Je tam něco zajímavého. Hele. Tak já se ukážu souřadnice. Tak. Tak asi kopem nahoru, ne? No. To je někdo robče světlušku, nebo už kopem hore. Já mám 4 torček, si jsem mohl říct, abych těch dal. A mohl se svítit. A ještě chci kýr? No. My kopej jsou, kopej již tak schodiště, jo? Vyť. Proč jsem tady tu druhou? No, to byl jsem tady. No, já jsem hodím všechno. Hej, ty vole, ještě kde jsou to? To už je voda? Super. Super. Nice. Co? Utopím. Ty vole, fakt že jo? Jsme někde poblíž pouště? Ne. Ty vole. Pěsok to je? Ale... že by to bylo pušť, to zase nemůžem říct. Já jsem na ty souřadnice koukal. A jaké budou souřadnice ty puště? No 1613... 1623, 74, minus 1203. A tady jsme... počkej, 1203? To nejsme. My jsme 400. Mhm. Můžeš tak aspoň tak. Garo něče se spočítá. A máme to? Tu. Tajku. Tajku, ale tu vedle. Mesa. Ne. Mesa? Mesa ufot. Ne. Ne. A kdo to bude jako stavět potom to? Co? Kdo se dostane do toho portálu? Portál se na souřadnice a portál potom postavíme tady na povrchu. Tak jo, abychom viděli, kde je ten portál. Pojďme se ještě tak potom domů a půjdeme přes nedr. Tam to, to vykopeme a postavíme nahoře. No. Třeba tady někde. No, takže chtělo by to další krumpař, protože ten už práskne. Tak vycraftíme, diamanty máme. Tak ale to dobrý, tak máme aspoň tady tam naslany. Není to skvělý z bloku.
Spokojený? Mě to je jedno, jestli to je 8000 bloků. No tak, to metro ti tak krát moc jedno nebylo. Jako jo, stavět to tak to ne, ale jako je mi to jedno, jak daleko to je. To je jediná, ne? Škoda. Tak se můžeme jít podívat. Třeba najdeme, kde popíš tu poušť. Vesnice na obzoru. Kde? Kudy? Tak jde Zekir. Zekir, ty vidíš? Ne. Takhle neveď. Já ji nevidím, já jdu jenom za Zekirem. Tak pojďte spolu. Není, pojď přes tu řeku. Jo, já tady zabiju krávy. No, co je to mohlo? No tak potom vám to cestu jenom prodloužíme. To bylo ta 52, ale bude toho trošku víc. Já vidím stavánu. Jo? Mhm. Čili tady vždycky potom můžeme prodloužit do stavany, portál. Takže to už je minus 150. A potřebujeme tě. Minus 12. Čili to ještě taky 900 bloků, to nevím, jestli se ti chce jít. Okay. Kaj jsi išel? K savaně. Potni se ještě zase. No, není tam poušť? Taková malá, ale je. Jak má? No to už je. No to už je. Čili to můžeme tady vždycky potom na výsce? No, máme obě dvě v sebe. Čili bude Rufford Forest a pak o kousíček dál na ně poděj. Poušťa slavana, tak tady, ber kaktusy. Kaktusy! Já pomůžu za kilo natěžit písek. Já mám ještě jednu lopatu, takže. Já mám tady tu plnou, takže. No toto ještě jednu bohu. Oni tady se jeden kaktus nechal. Tu. Ema děfi pěťku, ty vole. To by se jak fletka. Nadopována. No. Naspeedovaná. Čipanko. Tak. Měl bych, že na každý natěží na jen třeba tak. Kolik? Já budu mať tak 300 bloků. Asi. No já mám ještě jednu celou lopatu. No tady jste ještě půlku, takže... No tři čtvrtě. A vidí, kam jsi ty šel. Já těžím ty kaktusy. Tak za stojky jich nepotřebujeme, uděláme potom farmu, jako máme v survivalu. Čím víc, tím lepší. Taky farma, jsme větší farma. Taky zase máš ještě písek. Tak. Potom se už tak pojďme na souřadnice. Tak držím tu druhou platu. Jo? No tady to ještě oranžovou, takže... No, netopír se zabýval kaktus. Vůbec. Tak jo. Že počkej, či já se tady ukážu souřadnice teda, že portál bych dal potom někam sem, co myslíš taky. No. A vyskejnu ruby. Tak. Teď však pojďte pomaličku zpátky, tady. Lenny. Já už jdu. Tak mám... Já mám 309.
Já mám skoro... Já mám skoro 5, no tak dorobím 5. Ještě 4. Tak mám 5 statky. Tady máš ještě ony kaktusy. Tak, a mám stack, stačí. Jo? OK, tak jdeme zpátky. Já se ještě tak ještě vyskrýnovat souřadnice toho Root Forestu a... Takže tak se portneme na souřadnice domů, jste pro? Okay. 20 minut, čili to je tak akorát. Za kamerou už tak uděláme pořádně ty portály. Vyjdete za mnou? No. No. Tak já jsem ještě vyskrinovat ty souřadnice toho Root Forestu. A trefíš tam? Jo, je to furt v rovně. Ale trhlina, ne? Ne, to není trhlina. To tak vypadá. No, krafí. Když tak zabijete zvířata, já se ještě k tomu Root Forestu. Tady je. Šikana. Ještě vidím další krávu, Zekir. Tam běží, běží. Hej, už měrím. Co pavec z vodu teraz? Ale no, docela zaberám holbičky, něco fetová doma. Tak. Do sebe portovat. Tak diktuj. No tak píš, cp. Takže... jak se přijám? 127. No. 64. No. Minus 7. Jsem doma. Jo? Jsme na schodě. Hej no. Koro, není třeba nalený, tak. Dobré. Takže jak pojďte přepálit ten písek. Čekaj, vezmeš uhlí. Ohlička, ohlička. Tak. Už letím. Tak já jsem dal slide do pece. Tak, ještě můžu dát ještě dole. Kam dole? No do peci. Jo. Tu. Tu. Jo, to se pěkně peče. Tu. No jo. Já všade doplním ohle, čo mám ještě při sebe. Tak. Čak úspěšný idiotu, bo už jsme se našli, ne? Mhm. Oni pálí kaktusy, počkej, ty pálíš všechny kaktusy? Ne, já jsem dal ještě tam bokem. Kam? Nahoru do truhly, jeden, dva. No, no, bychom jako tam našli. Dva. Úplně nahoru. Tam těch. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Železo. Čtyři, čtyři. Rejli dám k železnosti, semeno k semenám, přírodniny, něco je. Jednu dám k nový palí. Máme větší farmu. Golden apple dám tu. Ještě zebral z PC? Jo, 27 ještě. Granit. Ještě to větší, ať je to potom, co to vypnoží. A tak jdu zpátky. Tak, mám drobky. Je to já potřebuju, ne, vlnu. A barvu. Tak. Jo, tak. Počas jsem se dodělá. Počkej, vlastně to je jeden věc. Tak. Počkej, tak tady ty ze Kirkové můžeš dát k tomu. Ke zlatu, ne zase. To je jedno. Tak to ukončíme. 30 minut. Hm. A ty ze Kirkové teďka budeš muset jít.
Ne, myslel, že chce hrát. Co? Myslel, že chce hrát. Okej. Okay. Tam bylo nějaké video něco. Ani potom večer, že jsme zašli na hodko. Potom možu, ve, ještě. Utřeba trošku vypněm něco, pozrám. Okej. Okay. Tak. To ukončíme? No. Mhm. Tak kde je, tak třeba tady před dohama? Končíme tím, to tím, kdo se trefí do toho. Já neskáčem už. Proč, teď to je akorát jenom, nic nemačkat. Tak skákejte. Tak. Ty už. Ale nic jsem nemačkal. Ale taky nic, nic jsi tam zaučil jako první, jo? Ale já jsem skočil z nižší výšky. No co? No to právě, že jsme menší výšky. Jo no. A chci pojít. Ale jsi ty byl až taky vysoko. Nechci po té věci, jak ti to tím zopadat. Nech už jdu. No tak skoč, ne? Co znova ne? Pak se... Pak... Dokud tady nebude skoč, tak používám schody. Pak Zekir spadne. Ne, no já se těž rozbijem. Jak cikenská hračka. A no dobře, nemačka. To skoč už. Počkej, kdo někdo zabere věci. A ještě meč. Kde? Po vodě. No, no skáč. To se podívá. Ha. To ještě. Tak no, no, já jsem ho neviděl, já jsem tam chtěl dát blok. Ty mě říkáš noob, ty který jsi tam spadl. Vyskaně jsem mu skočil, jo? V stadě. Počkej. Odtěl. No tak to se nedělí, že jsi zabil. Hej? Ostalo mi 4 srdiečka. No a předtím se zabos. Já nevím prečo. Už jsi klub? RNG. Minecraft RNG. Jo, jako už třeba cinkáš baťáky? No, dělo ani se dvě. Ani to, že vrejma někdy dvě. Ještě díka. Do prdla si robil kamp až no dobré, ukončíme to. Hovno to má. Taky pojď to ukončit. Já jsem to chce zastavit, no. Až jsem rozkopáne, potom ti to budu tak hovno. Tak tedy jak mi to teda pravděže ukončíme, děkuji vám za schytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapojíte ohodnotit, rádi se vaše hodnotí přečteme. No, co jste řekli o tom? Utorču na těba. Nevím, mě, já si jdem, mě je hory, no. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Hory mi. Taky ty máš na tom grumpáči. To je vesničan, běž tam. F1. Ok, tak zase někdy čus. Čus. Azar.